George Clooney se léta zdál být nedotknutelný. Muž, který měl všechno. Slávu, krásu, smysl života a ženu, která mu dodávala víru v věčnost. Ale za fotografiemi elegance a smíchu se začalo skrývat něco temnějšího. Muž, kdysi známý svým šarmem a humorem, začal ukazovat trhliny, které viděli jen ti nejbližší. A když konečně promluvil o tom, co se pokazilo, pravda nebyla okouzlující. Byla srdcervoucí. Z hollywoodského věčného mládence se stal oddaný manžel. Po celá desetiletí byl George Clooney hollywoodským zlatým mládencem. Mužem, který po svém krátkém a bolestivém svazku s herečkou Talí Balsam na začátku 90. let přísahal, že se už nikdy neožení. V rozhovorech o tom žertoval a označoval se za nepříliš dobrého manžela. Zatímco se jeho přátelé usadili, Clooney si naplňoval život natáčením, politickými kauzami a nočním smíchem. Světu se zdál být ve své nezávislosti naprosto spokojený. Ale v soukromí ho vždycky trápila tichá osamělost, taková, kterou sláva nikdy nevyléčí. Pak se v roce 2013 všechno změnilo. Během klidného léta ve své vile u jezera Ko ho společný přítel seznámil s někým, kdo nebyl z jeho světa. Amal Alamudinovou, brilantní právničkou v oblasti lidských práv z Oxfordské a Newyorské univerzity. Neoslnila ji Hollywood, ani se nehonila za reflektory. Když George vešla do jeho domu, řekl, bylo to, jako by se něco změnilo. Všechno bylo jiné na všech úrovních. Jejich románek se rychle rozvíjel. V dubnu 2014 Clooney klečel na jednom koleni v kuchyni a nervózně čekal, až otevře zásuvku, kde schoval prsten. Málem to promeškala. Žádost o ruku se protáhla do trapného smíchu, dlouhých tich a jeho poslední prosby. Je mi 52 let a brzy mi podlomí koleno. Amal řekla ano. V září toho roku se vzali v Benátkách v Itálii, obklopeni přáteli, kamerami a světem, který věřil, že tohle je konec pohádky. Na čas tomu taky bylo. Clooney se z nočního pijáka proměnil v rodinného muže. Když se jim v roce 2017 narodila dvojčata Ella a Alexander, nazval to největším okamžikem svého života. Pár postavil dům v Provence, založil Clooneyho nadaci pro spravedlnost a stal se symbolem intelektu a půvabu spojených v sobě. Ona vedla případy před Organizací spojených národů a Mezinárodním trestním soudem. On režíroval a hrál ve společensky angažovaných filmech. Působili nezlomně, jako stělesnění elegance a partnerství. Začínají se objevovat trhliny. Vztah na dálku, pracovní tlak a emocionální vypětí. V roce 2025 byli Clooneyovi manželé více než 10 let, což je v hollywoodských poměrech celý život. Pro veřejnost byli stále dokonalí, usmívali se na červených kobercích, vychovávali dvojčata a objevovali se ruku v ruce na světových akcích. Ale daleko od záblesku reflektorů se jejich životy ubíraly opačnými směry. Amal přijala prestižní učitelskou pozici na Oxfordské univerzitě, zatímco George se připravoval na svůj dlouho očekávaný broadwayský debut v muzikálu Good Night and Good Luck. Poprvé po letech si nebyli jen citově vzdáleni. Žili na různých kontinentech. Zasvěcenci blízcí páru sdělili serveru Radar Online, že se nejednalo o obvyklé odloučení dvou zaneprázdněných profesionálů. Bylo to hlubší, tiché zkušební odloučení, i když to ani jeden z nich nechtěl nahlas přiznat. Amal a děti zůstali v Anglii, obklopené jejím akademickým světem. George mezitím trávil dlouhé noci zkouškami v New Yorku, někdy sám ve svém bytě po Curtain Call, popíjeje drink, o kterém přísahal, že se ho vzdal už před lety. Nebylo snadné být takhle daleko od sebe, řekl jeden zdroj. Propadali se. Nehádali se, jen slábli. Clooney kdysi řekl, že se s Amal nikdy nehádali.
V rozhovoru pro CBS Mornings v dubnu 2025 se dokonce usmál a trval na svém: "Pořád jsme nenašli nic, o co bychom se mohli hádat." Znělo to jako sen, dokonalé manželství bez napětí. Odborníci na vztahy však později varovali, že taková harmonie může maskovat něco nebezpečného. Ticho. Když se páry vyhýbají konfliktům, často potlačují bolest, zklamání a vyčerpání. Usmívají se, dokud jednoho dne nezbude co říct. Amalin život v Oxfordu byl plný smysluplnosti, přednášek, studentů a případů v Hágu. George ji obdivoval, ale tento obdiv byl někdy doprovázen pocitem viny. Řekl New York Times, že když se potkali, nikdy si nemyslel, že má šanci. Byla o 17 let mladší, brilantní a už měla vše, co potřebovala. Ten rozdíl, kdysi okouzlující, se začal jevit jako propast. Jemu bylo 64, jí 47 a jejich životy plynuly různými rychlostmi. Recidiva, noc, která všechno změnila. Bod zlomu nepřišel křikem ani zradou. Přišel v podobě jediné noci, která začala potleskem a skončila lítostí. V červnu 2025 se George Clooney objevil v obchodním centru na udílení cen Tony v New Yorku. Pro všechny, kteří se dívali, vypadal pár bezchybně, elegantně, sehraně a zářivě pod světly. Ale jak noc plynul, hranice mezi oslavou a únikem se začala rozmazávat. Po letech sebekázně se George rozhodl dohnat veškerou svou abstinenci během jedné noci. Později v časopise Esquire přiznal, že večer zakončil jako opilec ze střední školy. Následující den se mu udělalo špatně a byl v rozpacích, ale snažil se tomu zasmát. Veřejnost shledala příběh okouzlujícím. Amal ne. Podle přátel, kteří s radarem hovořili online, byla zuřivá. Nešlo jí o jednu noc pití. Šlo o to, co symbolizovala. Obdivovala úsilí, které vynakládal na to, aby zůstal střízlivý, řekl jeden zasvěcený zdroj. Ale slyšet ho chlubit se tím, že se hloupě opil, ji opravdu rozrušilo. Pro obchodní centrum to byla bolestná připomínka muže, kterým George býval, mladšího herce, který se kdysi objevoval na natáčecích placích s kocovinou a s excesy se zacházel jako s vtipem. Zamilovala se do jeho verze, která z toho vyrostla, která se stala manželem, otcem a partnerem, na kterého se mohla spolehnout. Když se George pokusil incident zlehčit, Amal si mezitím udělala čáru. Řekla Georgeovi, že jeho pití není něco, co by přehlížela, dodal zdroj. Tato slova ho hluboce zasáhla. Pro muže, který se pyšnil svou kontrolou, ho konfrontace se svou ženou, která ho kdysi nazývala svou kotvou, donutila čelit něčemu děsivému. Upadal do špatného světla. Přátelé popsali následující týdny jako napjaté a tiché. Stáhli se na své panství v Provence v hodnotě $8,3 milionu. Olivovníky, vinice, ticho. Mělo to být jejich útočiště. Přesto ticho jen prohlubovalo vzdálenost mezi nimi. Amal trávila dopoledne prací na dálku na právních případech. George se procházel po zahradách a zkoušel repliky pro svou broadwayskou inscenaci. U večeře se konverzace zdála zdvořilá, ale slabá. Divoké noci venku nepovažuje za okouzlující ani vtipné, vysvětlil jí rodinný přítel. Má 2 malé děti, náročnou kariéru a silný smysl pro pořádek, který George nevždy sdílí. Poslední věc, kterou si přeje, je, aby nedbalé chování narušilo jejich rodinný život. Zkušební odloučení a fasáda dokonalosti. V březnu 2025 se zvěsti šířily rychleji, než by je kterýkoliv z nich dokázal zadržet. Podle webu Radar Online si přátelé blízcí páru šeptali, že George a Amal prožívají to, co nazývali zkušebním odloučením. Amal vzala svá dvojčata do Anglie, kde učila v Oxfordu. George mezitím zůstal v New Yorku, aby se věnoval snu, který v něm přetrvával po celá desetiletí, svému debutu na Broadway. Zvenčí to nevypadalo jako problém.
George o Amalině práci mluvil hrdě. Amal kolegům řekla, že ho podporuje v jeho závazcích k účasti na jevišti, ale v soukromí se čas odloučení krátil. Snažili se každý den volat přes FaceTime, aby překlenuli propast malými okamžiky. Eliny kresby, Alexandrův smích, pohádky na dobrou noc šeptané napříč časovými pásmy. Ale jak se týdny měnily v měsíce, vzdálenost se stala víc než jen fyzickou. Jsou zvyklí být od sebe jen pár dní, řekl jeden zasvěcený člověk. Ale tohle je jiné. Zkouší je to způsoby, které nikdy nečekali. Amal měl oxfordský program neúprosný. Mezi výukou práva a řešením významných mezinárodních případů byly její dny pohlceny zodpovědností. Georgeův broadwayský život byl jeho opakem. Dlouhé zkoušky, noční představení a osamělé ticho, které následuje potlesk. Žili v paralelních světech. Ani jeden z nich nebyl špatný. Oba se jen snažili žít své poslání. Láska, i ta nejsilnější, však může zeslábnout, když je příliš napjatá mezi dvěma ambicemi. Bulvární plátky byly nemilosrdné. Titulky křičely o rostoucím napětí, odstupu a šeptání o rozvodu. Ale to, co dělalo příběh tak věrohodným, bylo to, že to ani jeden z nich nepopíral. Prostě mlčeli. Ticho, které ironicky vypovídalo za vše. Přátelé říkali, že Amal vnímala čas strávený odloučením jako nutnou reflexi. George to naopak vnímal jako vyhnanství. Chyběl mu hluk rodiny. Jeden z důvěrníků prozradil, že mu chybělo bušení v kuchyni, chyběly mu děti běhající po domě. New York pro něj nebyl svoboda. Byla to samota maskovaná jako příležitost. A přesto, právě když spekulace dosáhly vrcholu, se v srpnu 2025 objevili na Mezinárodním filmovém festivalu v Benátkách, kráčeli ruku v ruce a usmívali se, jako by se nic nestalo. Fotoaparáty blízkaly, davy jásaly a na okamžik se vrátila iluze dokonalosti. Amal vypadala zářivě. George se bez námahy střízlivě držel. Byl to obraz, který chtěli všichni vidět. Clooney opět nedotknutelní. Ale za tím klidným zevnějškem přetrvávaly otázky. Předváděli jen to, co se tak dobře naučili, nebo se k sobě skutečně snažili najít cestu zpět? Jak to tiše vyjádřil jeden přítel. Oba jsou skvělí v tom, že si svůj soukromý svět udržují v uzavření, ale někdy to, co vypadá jako mír, je jen tichý smutek. Amalina slova, Georgeovo zpověď. Když časopis Glamour na podzim roku 2025 zveřejnil rozhovor s Amal Clooneyovou, měl oslavit její přátelství s vizážistkou Charlotte Tilburyovou. Co ale skutečně upoutalo pozornost, byla vzácná slova, která pronesla o svém manželovi. Bylo to poprvé po měsících, co Amal veřejně promluvila o Georgeovi a to, co řekla, odhalilo víc než jakékoliv prohlášení. Mám životního partnera, který mě v tom, co dělám, nesmírně podporuje. Řekla tazateli a pohlédla na George, který během rozhovoru neustále vcházel do místnosti a vycházel z ní. Když jsem se stala matkou, byl první, kdo řekl, máš tenhle projev v Bezpečnostní radě. Postarám se o děti. Jdi to udělat. Tato slova jakoby utěšila zvěsti, které je pronásledovaly celý rok. Přesto se bolest za nimi dala těžko přehlédnout. Amal zněla vděčně, ale také unaveně, jako někdo, kdo si spíše pamatuje lepší časy, než aby je prožíval. Pro George bylo slyšet tyto poznámky hořkosladké. Vždycky obdivoval Amalin genialitu, její soucit a nebojácnost soudní síni. Přesto mu tytéž vlastnosti někdy připomínaly, co ztrácí, pocit, že je jí rovnocenný. V soukromí se přátelům svěřil, že sláva a půvab, kterému lidé záviděli, se staly přítěží. Nikdy jsem se nechtěl stát titulkem novin o lásce, řekl jednomu dlouholetému spolupracovníkovi. Chtěl jsem být jen manžel. Když George konečně později téhož roku prolomil mlčení, nevydal tiskovou zprávu ani pečlivě formulované popření. V rozhovoru, který od něj jen málo kdo očekával, mluvil tiše. Zeptal se, zda jsou zvěsti o rozchodu pravdivé. Na několik vteřin se odmlčel, než odpověděl.
Víte, řekl tiše, manželství není o tom zůstat stejný. Jde o to vydržet, když se všechno kolem vás změní a když se změníte i vy. Rozvod nepotvrdil, ale ani ho nepopřel. Místo toho popsal, jaké to je ztratit kontakt, i když jít tu. To se jí síč, dosud se sáhne táto sa, ta dávno je se osale, nie se ní vasou si se díláte, do skoro doma, se osav. Někdy, přiznal, můžete sedět naproti milované osobě a cítit se jako na míle daleko. A když se to stane, necítíte hněv, ale smutek. Lidé, kteří ho znali, říkali, že to bylo Georgeovo přiznání. Uznání, že mezi nimi něco posvátného vybledlo. Nebyl tam žádný skandál, žádná zrada, jen pomalá eroze času, ambicí a vzdálenosti. Z kdysi nedotknutelného páru se nakonec, stejně jako všichni ostatní, stali dva lidé, kteří se snaží najít rovnováhu mezi láskou a identitou, mezi povinností a sebou samým. Přesto Amalina poslední slova v onom okouzlujícím rozhovoru nabídla záblesk naděje. Cítím se neuvěřitelně šťastná, že s ním můžu sdílet každý den, řekla. A teď jsme 4. Nic z toho neberu jako samozřejmost. Možná to byl její způsob, jak říct, že příběh neskončil. Že manželství, i když je potlučené, může přežít upřímnost. Následky a to, co přijde potom. Koncem roku 2025 se George Clooney naučil, že i ty nejkrásnější příběhy se mohou tiše rozpadnout. To, co začalo jako jedno z nejobdivovanějších manželství v Hollywoodu, se proměnilo v lekci o odstupu, stárnutí a mezích kontroly. Svět stále vídal dokonalé úsměvy, ale blízcí páru si všimli, jak odlišné to bylo. Už nebyly žádné dlouhé hravé rozhovory, žádné vtipy z červeného koberce, jen kratší odpovědi a delší ticho. Přátelé říkali, že se pár dohodl, že bude trávit více času odděleně, ne z hněvu, ale z přijetí. Amal nadále učila práva v Oxfordu a vychovávala Elu a Alexandra v klidném anglickém venkově. George zůstával převážně v Provence a své dny dělil mezi vinici, občasné režijní projekty a závazky na Broadway. Oba své děti hluboce milují, vysvětlil jeden ze spolupracovníků. Uvědomili si však, že už nemohou žít stejný život. Ona vzkvétá ze struktury a smysluplnosti. On vzkvétá ze svobody a nostalgie. Jsou prostě odlišně stavěni. V soukromí George přiznal, že ho pronásleduje čas. V 64 letech už nebyl tím mladým mužem, který by dokázal okouzlit každou chybu. Zrcadlo mu to připomínalo denně. Vrásky kolem očí, vyčerpání po vystoupeních, bolest v kolenou. Amal mezitím zůstávala stejně soustředěná a zářivá jako vždy, žena definovaná intelektem a hybností. Dřív jsem byla ta, co se pohybovala příliš rychle, zažertoval jednou George. Teď je ona ta, která běží napřed a já se jen snažím držet krok. Jejich domov v Provence kdysi místo smíchu se stal útočištěm pro zamyšlení. George trávil dlouhé večery procházkami olivovými háji, někdy se sklenkou vína, o které si slíbil, že bude poslední. Už to nebyla vzpoura, byla to rezignace. Nepil na oslavu, jen aby si vzpomněl, jaké to bylo, když byl život jednodušší. Často vzpomínal na noc, kdy mu dala žádost o ruku, jak byl nervózní, jak moc si přál, aby řekla ano. Myslím, že jsem jen chtěl dokázat, že můžu být něčím navždy, řekl blízkému příteli. Ale navždy je těžší, než jsem si myslel. A přesto byly chvíle milosti. Dvojčata ho navštěvovala během školních prázdnin a naplňovala tichý dům smíchem. Amal stále volala. Stále se o něj starala, i když její tón byl formálnější. Teď mluvili o dětech, o její nadaci, o jeho show. O čem nemluvili, byli oni.
Někteří říkají, že jsou stále spolu a tiše se obnovují. Jiní říkají, že odloučení se stalo trvalým a jen čeká na oznámení správného okamžiku. Možná, že příběh George a Amal vůbec není o koncích, ale o tom, kolik stojí udržet si lásku, když jí sláva, vzdálenost a čas rozdělí. Myslíte si, že láska dokáže přežít všechno, čím si prošli? Podělte se o své myšlenky v komentářích níže a nezapomeňte dát like a odběr, kde najdete další nevyřčené uzeniny i neřčené hollywoodské příběhy.